Zdravím všechny členy dalšího skill testu společně s Peabodym, Tomasinem, Skyem a Chikískem. Mám rád Ryuka. Ryuka. A kdo by ho neměl rád, že? Každopádně máme tady těžkou skill test mapu na 18 minut. Na krásných 18 minut. Musím podotknout, že to dělal Čech. Ano, udělal to Čech, takže... Skurvený Češko, vole. Ty jsi skurvený Češko. Ne, jsem Čechoslovák. Čechoslovakia? Jo. A až na to, že Československo ty vole bylo zrušeno, vole. Až na to, že Československo bylo zrušené před 28 lety, vole. A já jsem Čechoslovák. A do píči. No nemůže být Čechoslovák. Počkej, jak se jmenoval ta dva Shinigami? Nevím. Oj, hej, to je krásný. To byly, tak to bylo krásně vyměřený, hele, si myslím. Akorát jsem dopadl, hele, na další checkpoint. Já jsem první, Sky. S bohem sáčí. Já jsem dopadl do vody. Cože? Jak se jmenovala ta druhá Shinigami? Byly Ryuk a ještě jedna. Jo, já vím, koho myslíš, já nevím, jak se jmenuje. Oh, yes. Dopr! Tele. Tak jo, tohle nikdo neviděl. Ale ne. Já neumím řídit. Co se stalo s mým skill testem řízení aut? No to asi skončilo ty minulý mapy, no. Pacha, jedu. Já letím dvou. Tak čau. What the fuck? Yes, mám to. Asi tudy? Je! Yeah! Hádám, asi jo, yes. OK. To je zajímavý. Oj, počkej, cože? Ne! Tak to si děláš srandu. Hej, tak to bylo. Tak to je tohleto. Já teďka furt přemýšlím, kam máme tady pátek, ale se spadnu tady takhle a že. Yes, mám to. Píča to stávala. Stop it, vole, bolí mě strany uši. Do píči, skurvný civilisti, vole. Dobrý. Jsou hodný civilisti, chudáci civilisti, vole. Jak se semka mám? Zou na rampu, kam vole, debilo. Kam mám teďka? Se postral. No to ti fakt mrdá na maják. Já nevím, kam mám teďka jet. Pojďme. Hej, kam teďka jet? Jo, úplně dolů, aha, chápu. No jasně, ty vole, okay. Jak bych to nečekal, vole, kundovi. Když tam ale dostat do prčic. Spadni do té trubky, vole, nebuď. Jo, aha, tady je trubka, já jsem na ní zapomněl. Hopla. Padám. Padám. Pane bože, ty si peme, no. Padám, bacha. Bacha na hlavy. Aha. Já jsem piča. Že mi to nedošlo, vole. Co ti nedošlo? Čau, čikis. Tak, kam teďka dostat? Tak, vole, jednoduchý piča. Kam mám... Co? Jak se tam mám? Dobrý. Aha. Takhle, že by? Asi takhle, ne? Tak jo, nevím, co bych tady... Asi jinýho měl dělat. Sakra. Co si děláš, prdel? A Votex... No dobře, dobře. Tohle mapa je pěkně na hovno, vole. Skurvenej Čech. Cože? To je barý Češko, vole. Já říkám, straný Čech, vole. Mně je Botex, která vole. O ne. Ahoj, Tome. Čau. Yes, jsem tam, nice. Výborně. Teď já až peču, že toto mám skákat. No, aaaah, do prdě, tam jsou pusty. Je to hrozně jednoduchý. Akrát prostě on si jde přes pečku. A zpátky od ruky. Jenom jsem se rozlákal, tam se nechtěl. Yes, mám to. Na poprvý. Dar. Čau, otoč se. Jsou tady boosty. Poši, já se točím. On sa točí, ty kokot, on sa točí. On sa točí. Točí sa? Točí kis.
A je dobře, že jsi Robo. Čo mám otočka? Kurva zeď. Zas ten checkpoint. Zas ten checkpoint to be. Jo, vzal. Už jsem si říkal, ty vole. Au, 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 dobré. Hm, tak to bolelo. Ty si ze mě děláš anální kolík, ty vole. Tak je to si ne, vole. Ale jo? Ne. Jo? Ne. Jo. Ty jako teďka máme kam z toho dole, mám je zvatý nahoru, s tou trubkou. Počkej. Kde je ten check? Píči. Oh, můj jsi bože, ty to musíš trpce, celý proskočit. Aha, už to ano. Vidím. Píči. No to si děláš srandu, ne? Dobře, to nejde, to nejde, kámo. To nejde. Ne, vole. Ne, to musí být nějak jinak. No počkej, kurva. Ty to nemusíš vůbec jezdit. Hej, actually, to nemusíš podle mě vůbec jezdit. Myslíš? Myslím, že ne, protože ty to můžeš obechcat reálně, protože to by stačí vyjet ten, tu trubku, jako předtím. V pořádku, já zatím jenom dej. Intense brief, kámo. Podle mě můžeš vyjet jakoby jen tu trubku znova, jako předtím. No a tady se bereš checkpoint nahoře. Hej, true, já jsem to, jsem to trošku obekcal, ty vole. Okej. Okay. Ty dobré. Si ze mě děláš první. Yes. Yes. No, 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 trošku vohu, vohu. Yes, ty vole. Dobře, tak tady tý pasáži instantně nikomu neradím. To si projďte sami, vole. Já si srandu. Ale no tak, já myslím, že jsme kamarádi. Sky. Kamo, to mě tak mrdá, vole. Zrovna se na serveru začalo něco dít, vole. Někdo byl pod konotistý, vole. Já stres vám seru, vole. Já stres jsem nervy na GTA. Ale rozhodno prostě byl klenotiství, vole. Kolik by se zastříval. OK. Jsem kurva na straně, Sky, já si už jsem u tebe, hele. Možná, jo. Jednoduše. Píči. Hej, WTF. A ten před nás to je checkpoint. Sky, co to je, sakra? Úplná pičovina. Já bych tady brzdil, actually, radši, jakoby. Actually, si dělej, co chceš. Co prdele? Co prdele? Mě to furt dělalo, mě to furt otáčelo, hej, co to je? Hej, to je jaká fakt ale blbost tohle. Kurva. Dobrý. Jo, tak kapte. Taky posílám ty ve horbimu, no. Tyvo, co to ale je? I don't care. Very bomb. To si děláš prdel, že tady je přehoz. Okej, okay, já oficiálně tu lampu nenávidím a to utrapuji. Hej, ale to nejde přece. Neumím přehozy, mrdám na to, je to kundovina vypíčená, vole. To ani neubrzdím přece, ne, to je nějaká hodně velká blbost. Kamo, ty skurvený přeskoky, vole. Ne! Aha, já už to chápu, já už to vím, já už to vidím, já už to vidím, už, I see now, I see now. A Chigis už nezvládá taky ty kokos. Ne, dobře se shodneme všichni na tom, že Hub má zakázáno vybírat jakýkoliv mapy, vole. Viděl jsi ty to masinovo? To je ještě horší. Má se opět včulo, vole. To, že ty nemíš přeskoky, není můj problém. Yes, já umím přeskoky. Já je neumím. Aha, to není můj problém. Drž Hub, já jsem se ti neptal, vole. Kam teďka dole, kečekra. Aha, úplně na start, tak to řeknu. Tak to je hru zpátky. Tyhle ty se to dá skočit. Nahoru, po té trubky. Jedem! Ty si děláš prdel! Proč? Dobře, tak až budete jezdit vole tady, to tak se posere. Já už to jedu. Jo, tak se to užij, vole. Děkuju. Já jsem se teďka oficiálně nasral, vole.
A až to auto někde potkám, tak mu rozsekám hlavu o stůl. Oh, no to ne. Ty bude tak... A nebo ještě hůř, já ho jako, zabiju. Vole. Actually, ty, tak jak se to tam točí, to mě trošku maté, jakože no. Nebudu říkat. Mě ani trochu. To trošku jakože nezvládám, dá se říct, no. Kurva. Aha. Bylo trošku brzo. Trošku brzo jsem to dal. Co říkáš? Nic. A kurva, a kurva. Jo, tak to je piči. Jo, to seš piči. Já to ještě můžu rozjet. Mám to, easy. Ale kurde ne, co to tam bylo? Jsou lavičky. Děláš si ze mě prdě. Ne. Že tam někdo dal lavičky. Kámo, já dám přeskok a oni tam jsou lavičky. No to není to nejhorší, co je tam. A co je tam ještě horšího, prosím tě? No to si musíš zažít, abys pochopil tu moji bolest předtím. Ono je nejhorší, je ta, ten mlýn tam právě. Že nevíš, jestli to trefíš nebo ne. Cítím trávu. Dal bych si, teda cože? No, teď já už to nedám. Kámo, jak se tam, jak se reálně volí z toho mlýnu, můžeš rozjet, to nejde přece ne. Třeš velký speed. Máš to? Ne. Tak prostě říkaj juchu. Zasadal jako tý vrtule. Já jsem byl prostě dojel v tu část, kde vlastně nahoru. A kde to zablokovalo. Ale! Už to voredu. To háje. Proč ty, proč to nemůže být aspoň zelený, jako aby si viděl ty lavičky, kde jsou, to je strašný, jako. Do píče! Jako být černý a černým, dá se říct. Tak what the fuck, kudma, to mám jet do prdele. Dobře. Zkusím ještě do poslední variantu, vole, a pak jdu oficiálně toho autora hledat, vole, jdu ho ubudat. Do prdele! Po kousíček. Ten Tomasino, ty vole, dobrý. Jsi byl seklovo něco do píče. Dobrý. Ne, ne. A ten autor je prostě vymrdaný kokot. Jsem neviděl, vole. Do prdele. Já fakt nevím, o čem furt mluvíš, Sky. No právě, jak ti to neřeknu, jak ty bys si zažil. A proč mi to nechceš říct? To mě instantně podpojete. Vy jste všichni stejný kokoti, vás serete mě, vole. Hm? To je to někde inudy udělat. Co si ti? Hm, a když pojedu tudma, tak to... No jasně. Čikis, i já. Kurva. Stop it. Get some help. No tak! On se nedá to auto. Kurva. Ale no tak. Jak to nebáváš, ty vole, hajzle? Mě zajímá, jestli to jde a nejde to, vole. Hoši, už dost, vole. Já to vyjebávat nejdu, vole. Jste prostě jak dlaždič. Dlaždičí, vole. Počkej, od kdy dlaždič umí mluvit, vole? Cože? Jo, a sorry, já se kurva. Si to... Co jsi to řekl, ty vole? Já jsem si vzpomněl, že dlažič je ten týp, co dělá ty, vole, dlažice. Hmm. Já myslím, že to je nějaký stroj, vole, pak trošku, že počkej. Ale už jsem, jakoby, už jsem tam byl teď, Sky, už to chápu. Zpomalováky tam, že jo? Jo. No tak to zkus nadskočit, jakoby. Vzít to horem. Ty si myslíš, že jsem to neskoušel? Asi ano. Dostala to nejde? Aha, já už to chápu, on tam je ten bus předtím, že jo, takže... Ježiš, počkej, teď já jsem to... tak nic, nevadí. To je jedno, že to vezme. I kdyby si ten bus nevzal, taky to stejně vezme, houbo, to nemá cenu. Tak to prostě, já nevím, no. Tak je to prostě rychlé.
full speedem. O, jsem tam! Kámo, úplně easy! Řekni mi jak. U té horní lavičky prostě, jakoby držet se pořád nahoře. Prostě projet jakoby vedle, on ten zpomalovák není po celým, jo? Prostě držet se jakoby u horní lavičky, u té poslední horní lavičky. Doslova nahoře jsem se držel a i tak mě to stoplo a sjel jsem dolů. Skurvený lavičky! Ty piče, tak to jsem... Víš, já to mám, ale já nevím, jako co jste dělali reálně, no. Já jsem jezdil úplně nahoře a i tak mě to sebral a letěl jsem dolů, vole. Ne, já jsem prostě sebral ten nahoře, jel jsem těm hořeničkem právě. Ale ukáž mi to, já ti řeknu. Ukáž mi to. Jak se to teďka dám? Jeď horem. Nahoru. Jdu horem. O, jsi tam. What the fuck? To je debil. A teďka mě to vzala, předtím mě to normálně rozhodilo. To je debil, ty vole. To je debil. Ty vole, to se neviděl. Úplně easy, ty vole, nechápu. Obo, regulárně ty drž hubu. Mě to vzalo i když jsem byl nahoře, pochop to. Skurvený novičky. A to není konec jako, mimochodem. Ještě nás tady čeká další wallride nahoru s překážkama, výborně. To tak, strašně miluju tohleto. Ty vole. O, naštěstí tyhle překážky nejsou tak strašný. Kamo, mám chuť to líbnout, volit arbitrače ty piča. Než takovýhle mrtky. Však jdi, kdo ti nebrání. Kurovala za chvilku ty kokot. O ne, ahoj. No to si děláš srandu. Taky spadl? To je čupkovina tady. Jeho, že jo. Co prdele. Nepioní. Hele, aspoň budu mít content. Tomasino to rage quitnul. Ten boost? Nebo ten zpomalovák pojebanej? Jo, drž se nahoře. Brej ty kokot. Ne! Jo? Já jsem to u toho RPčka, ty vole. Jo! Yes, mám to! Huu! Haha! Jsem nejlepší. To těžko. Nice. Kámo, první místo. Prej challenge 18 minut. Můj čas 17 minut a 20 sekund. Let's go! Haha! A to držu, bo ty píče, já se nemůžu soustředit. Let's go, ty vole, challenge pokořená. Nádhera. Chikis už na asi kašle. Kde je Chikis vůbec? Aha, ona dělá tady. Chikis, ale víš, že musíš vyjet po tom rohu na začátku. A nejet nahoru. Když se podívej, kde máš checkpoint. Pičo. Musíš tady na tu plošinu nahoru. No, tam jsem se dostal skrz tu trubku nahoru. No, tady na to musíš se dostat. A pak tam jít pozadu. No, se Skyem jsme to dojeli, jsme nejlepší machři prostě. Čuráci, vole. A já bych to tady asi ukončil, takže máme krásně 18 minut. Pokud se video líbilo, budu rád, že hodíte like a nejpíš se příště uvidíme v dalším videa či streamu přírodně. Vždycky krásně, pobyčky s vámi a zatím čus. S Bohem, píča. Jo.